Dobrý večer. Česko má za sebou další tropickou noc. Dnes si ji připsalo konkrétně 6 stanic. V letošním roce je to už 13. noc, kdy teplota aspoň na jedné stanici neklesla pod 20 stupňů. Ráno jsme registrovali i mlhy, ale víc jich čekáme zítra. Je jich větší pravděpodobnost hlavně na jihozápadě Čech. A tvořit se, jak vidíte, můžou i v pátek. Mlhy se ale rychle rozpustí a dopoledne bude často slunečno. Víc mraků naroste zase odpoledne a na večer. Od 12 do půlnoci bude zítra znovu platit výstraha před silnými bouřkami. Nejpravděpodobnější jsou v nich přívalové deště, ale můžou přijít znovu i kroupy a silné nárazy větru. Dešťové vody bude zase hodně rozdílné množství na různých místech. I když někde naprší kolem 30 nebo dokonce 40 litrů vody na metr čtvereční, budou i takové lokality spíš vzácné. Počasí se totiž může lišit v různých regionech Česka. Bouřky budou častější na západě a severovýchodě. Třeba v Plzni by odpoledne bouřka mohla přijít a tam, kde na ní dojde, se taky docela rychle odpoledne ochladí vzduch. To na jižní Moravě je pravděpodobnost bouřky zítra menší. Kromě zítřka se s přeháňkami a bouřkami setkáme i v pátek a v neděli. V sobotu budou spíš výjimečné. Příští týden by se ale mělo vrátit stabilní slunečné počasí a vypadá to, že pršet bude míň. V závěru týdne by se měly teploty dostávat už pod 30 stupňů Celsia. Prudké bouřky prošly včera německým Braniborskem. Na záběrech je patrná roztočená supercela, kterou doprovázely prudké nárazy větru a taky krupobytí. Taky požáry na ostrově Tenerife vznikly včera večer v Národním parku kolem sopky Mount Taide. Vlna veder na Kanárských ostrovech způsobila, že hodně oblastí vyschlo a zvýšilo se riziko lesních požárů. Mexický záliv má tento týden nejteplejší vodu v historii měření. Dosáhla už 31 stupňů Celsia. Je to hodnota o 1,5 stupně výš než průměr z let 1991 až 2020. Přitom právě posledních 30 let je průměr hodně vysoký. Teď se ale pojďme podívat na obrázky, které máme k dispozici. Je tu dobře vidět radar, na němž se vyvíjejí bouřky v průběhu dnešního odpoledne. A na dalším záběru tam už uvidíme, že se bouřek objevovalo hodně taky u našich jižních a severních sousedů. V uplynulých 24 hodinách bylo těch bouřek dost, ale většinou se rozpouštějí v noci, nové vznikají odpoledne a na večer. No a tady už je vidět situace, zvlněná studená fronta stále zůstává v naší těsné blízkosti a zítra by se měla posunout přímo nad Českou republiku. Tahle oblačnost se ale bude v noci znovu rozpouštět a v příštích dnech už by noční bouřky neměly být tak časté. Ještě dnes v noci se ale vytvářet můžou a platí výstraha až do 2 do rána. Když se podíváme, jak to vypadá na tomhle simulovaném snímku, je tu jasné, že oblačnosti bude hodně i v průběhu noci. No a tady už biozátěž pro zítřek. Zase je na trojce vysoká zátěž. Tlak vzduchu by se moc měnit neměl. No a v následujících hodinách čekáme postupné ubývání přeháněk a bouřek a kránu i rozpouštění oblačnosti. Ještě předtím ale můžou přijít i ty silné bouřky, o kterých jsme mluvili. Ranní minimální teploty klesnou většinou na 19 až 15 stupňů Celsia. Zítra přes den čekáme maxima do 30. Právě proto už neplatí výstraha před vysokými teplotami. Nicméně přesto budou teploty 26 až 30. A odpoledne a na večer hlavně čekejte výskyt přeháněk a bouřek. Ty se můžou vytvářet samozřejmě i v pátek, v sobotu jich bude méně. V neděli ovšem přijde nová vlna bouřek a na začátku příštího týdne by se počasí přece jenom mělo sklidňovat. Tam totiž platí, že bude převládat skoro jasno nebo polojasno. Teď události.